Ahoj, máš na chviličku čas? Ani ne. Potřebuji se ti na něco zeptat. No. A chci se ti zeptat na to, jak se skutečně teď máš. Píče, úplně. Jak věci prožíváš, jak to zvládáš? Nezajímá. Je něco, co tě baví, co ne. Tě naplňuje? Cíga. Je něco, v čem hledáš smysl? Ne, absolutně ne. Co ti dělá radost? Nic. A jestli máš těžký čas, tak mám na srdci ti něco říct. Mám lehký. A jestli ti to nikdo neřekl, furt tak mi to ani říká. To no, tak jo. A chci ti říct to, že ty na to máš. Ok, dík. Ty na to máš. Jdu do toho. Ok. Věřím. Tak jo. Já věřím tomu, že to zvládneš, já věřím tomu, po hlavě že skáču. Je to náročný, že ty jsi bojovník. Jo, já jsem. Statečný. Barrior mi říkají. Díky. Já ti věřím. Díky moc. Takže ne, že to zase vzdáš. Ne, že to vzdáš. Nevzdám. Ale věřím tomu, že zase půjdeš věř. Dál a že tady ten boj vyhraješ. Věř.